jsem Maki a vítám vás zase dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme escape, utíkáme tady od tlustý kočky. A totálně, já už to pevně, to by nějaká odří. Mám tady krásný checkpointy, vypadá to spíš jako myš, Venda říká, že to je kočka, je to myš. Já bych řekl, že to je číča, ne? Ne, já bych řekl, že to je myš. No dobře, no. Že to je má jako teda kulatý uši. Jakoby až uvidíš přímo tu kočku, jak bude vypadat, tak ti to dá. Tak uvidíme, no. No, no, uvidíš, no. Pozor, laser. Vidí. Jinak to mě připomíná, dneska, když jsem šla na nádraží, tak jsem viděla mrtvýho křečka, jsem chtěla říct ježka. Ježka, už nevím, že se mu stalo, byl na chodníku, jo, a už tam byl jako mravenci, ale jako byl čerstvý, ráno tam ještě nebyl. Jak to říct, jsme potřebovali vědět, že jsi viděla mrtvýho ježka, no. Já si taky myslím, jinak hustá tady miska s vodou. Všimla jsi z toho, že když přijdeš přes ten checkpoint, tak to zamňouká. Až teďka, protože předtím jsi mluvil. Aha, sorry. Nebo já jsem mluvila. Jedno z toho. Nemám co z toho, misku ale na jídlo. Misku na jídlo, ano. Tady máme kosti a očividně máme hádat, která kost je správná. Očividně ona jde tudy, tak jdem tudy. Jdeme za ní, ten nám určitě řekne správnou cestu, jasně. Jo, přesně, cool. Dobrý. To je nějaká random typka, ale tak nevadí, že jo? Klubička, jo. Lubička. To mi nedal tak, že dobrý už. Jo. Pozor. Packa. Jo. Dej si pozor na packu. Počka, tam nemůžu, ona nás stejně musí vzít. Aha, takže to měl vědět. Mě nevzala. Jo, vážně? Až teď na podruhý. Nás sežrala. Jo, ona nás sežrala. Ale zase máme, jak to říct, nový zažívací trakt. Jo, to je pravda, novinka. No. Konečně. Zatím. Oh. Uvidíme, kdy se to změní, že jo. Zase takový ty klasický stehínko tady je prostě. Stehínko, ano. Zatím, proč tady máme ketchup, nebo co to má být? Nevím, asi kočka sežila úplně kompletně celý ketchup, nebo já nevím, no. To nevím, jestli by se jí povedlo, ale okej. Okay. A sušenky, okej. Okay. Už jsme v žaludku, ano. Ježišmarja, to je pe šílený, za chvilku budem, ty víš kde. Tam, jak teď? Kam teď? Ty sušenky se furt hejbou, bože, nevím. Jasně, no, mě taky napadlo. Tady je žebřík jako, jo, aha, mě ne, jinak tohle teďka mi to připomíná, jak kdyby jsme buď byli v síru, anebo v včelím úlu. No, právě, spíš ten včelí úl by mě napadal. Včelí úl, jo. A teď jsme kde, Maki, řekni nám to. Teď už jsme na konci kočky a vylezeme z kočky. Jasně. A je fakt, že je fakt tlustá. No to jí máš už na ní, jak je obří. Řekla bych, že Venda je takový trošku zpomalený, ale dobrý, zubní kartáček. Jinak myslím si, že i když je ta kočka tlustá, tak si myslím, že se má skvěle. Kdo by si to s ní vyměnil hned, tak dejte like, já totiž jo. Služka? Já bych si to vyměnila i s psepcem. Jasně, okej. Okay. Jo, tudy ne. Aha, okej. Okay. Asi. Pod tady tím? To máme asi pro, jo, tudy a tady to přeskočíme. Dobře, tak nepřeskakuj, obejdi to. Pozdě. Jo, nevadí, dobře. Nevadí. Proč vlastně tady jsou zubní kartáčky? Nevím, možná. Já chápu, jo, že jsme jako v koupelně. No. Ale i tak, bacha, tady nám. No. Já vím proč, protože přece kočky jsou známí tím, že rádi schazují věci, že jo? Jo, tak znáte taky to video, jak takhle pomalu a takhle takovou tu skleničku pomalu z toho stolu, taky nikdo se nekouká, pak jí hezky mrskne dolů. Přesně tak. A teďko lezem po toaleťáku. Po toaleťáku, hustý. Teda. To bych neřekl, že budem lézt. Já bych řekl spíš, že nás to bude udrží. No, já jsem chtěl říct, že to bude rolovat dolů, ne? Maky po kachničkách. Tak to mě nenapadlo. Dobře. To mě fakt suverénně nenapadlo. Po kachničkách. A tady kam? Asi. Vážně do zásuvky? Jo, do zásuvky. Ježišmarja. Já nechápu, jestli byste tam našli šroubky. No vlastně jo, když vyndáte tu zásuvku. Ano, tady máme plus a minus. Vlastně, když to tak vezmeš, tak no. My jsme v podstatě jako myšky, který před ní utíkají. A jo, takový ten schovali, mls. No. Jo, přesně. My jsme to její mlsání, který. Jo,
Tam zase čučí, zase s kostrou ryby. A jdeme po káblu. Jsme ryba? Ne. Ona má v držce rybu. Jo, to jo, jakože třeba vidíš, že jsou všude ty ryby, tak jako jestli nejsme jedna ryba z těch jiných. Ale to by celkem možná šlo, i když jako nevím, ale jako teoreticky by to možná šlo, jinak tady jsou špendlíky a očividně jsme fakt hodně malí. Jinak teďka asi mám jít zase po káblu. Myslím si, že to jsou nějaký mega špendlíky. Ježišmarja, tady máš jako kabel od Xboxu. Fakt? Xbox nemá kabel, ne? Můžeš to mít přes kabel, je to úplně jedno. No, jakoby zrovna tenhle ten asi už ne, ale jakože bejvávalo to, že jo? No jasný, hele, mravenci, proč se nevezme třeba mravence? Žere kočka třeba mravence? A jsem dolů? Bych řekl, že asi ne. Tam já fakt nevím, máme... jako si vemte, že pes to třeba, jako když uvidí něco, tak nebo mouchy, že jo, chytají. Tak jestli i mravenec je na tom podobně. Je, hele! No, teď už jsme jak myš. Tady já to je roztomilá. Vyber si správný dveře. A jdem doprava. OK. Aha, tak jdu doleva. A tam je konec. Leva. Mě zmátlo, já jsem šla podle té myši. Že vždycky, kde byla myš, tak tam jsem šla. Jo, jasně, chápu. Ale bohužel na poslední chvíli nám to nevyšlo. Oblíbená silnice, ano, ano. Momentálně jsme se jako zvětšili a nejsme mrňaví jako, jak to říct, ta myš. Ale když to tak byla. Počkej, odkud jsme teďka vlastně vylezli? My jsme přišli právě odsud tohohle baráku, tak jak to, že jsme byli jako tak mrňaví, anebo jako tím, že nás sežrala, tak jsme se stali malí? No, no ale jak to, že jsme se, to najdi mi tady tu, jak to říct, tu díru od těch myší, jak to, že jsme se jako od nich dostali ven? Nevím, to je fakt divný, no. To je divný. Ty auta jsou taky divný. Všimli jste si, že nemají vůbec okna? Hlavně všiml si z toho, že prostě jezdí sami. Jo, to je taky dobrý. Navíc tady jezdíme přes hydrauliku. Hydranty, myslíš? Hydranty, skoro. A jak jsou tady pidi takový, jo? Čum to je tady prostě pidi a tady obří. No. Jinak přes tu kočku, když po každý přejdeš. Tak mňouká. Jo, po nějaký době se to resetuje a mňouká. Krása. A my jsme na konci. No teda jo. Čekala bych, že nás tam třeba ta myš, kočka, že nás tam bude nahánět. Protože když teda před ní utíkáme, moc jsme před ní moc neutíkali a vlastně nás stejně sežrala, takže jsme vlastně před ní neutekli. No jasně. Ten escape ztrácí poentu. Malinko. Moc se trošku nevychytali, ale nevadí, ok, tak prostě taky menší obyžo, doskákali jsme to, krása. A já doufám, že najdeme snad po nějaký dlouhý, delší době opět nějaký smysluplný, který bude dávat smysl a asi tak, no. Ono jich je fakt málo. Je jich málo, poslední dobou moc nevycházejí, což je škoda. Kdybyste nějaký měli, jakože v nějakém dohledu, tak mi napište asi na e-mail, jednoduše. A či když nám pošlete odkaz. Ano, odkaz a doporučte nám nějaký, protože chceme nějaký bombastický a hlavně hororový, že jo, co si budem, já se dost často lekám, takže tak. No nic, nebudu to prodlužovat, my se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.